jsem Akejta, dneska se u Simíku jsem chtěla říct u Robloxu, mám tady zase Vendu. Já jsem Simík. A mám tady zase mega fan Oby, dlouho jsme nenahrávali Oby, byť Vendo. Jo, a když tak lidi, jestli slyšíte v pozadí nějakou bouřku, hřmění, nedivte se, máme tady bouřku. Jak koukej, jak jsem malej. Jseš malej, no protože stojíš jako kripl. Ne, i tak, koukej, jak jsem malej. Teď furt stojí, teda nestojíš. No, doufám, že nám to půjde tentokrát líp. Samozřejmě můžete zase napsat, kolikrát jsem spadla. Jak se potom do tomu... Já už jsem spadnul, Maki. Už jsi spadnul, tak to počítej taky. Ne. Jo, počítej to. Dobře, takže jedna. Jo. Vážně přes tohoto? Ahoj. Čus. Já skážu s tebou. Dobrý. Ne, tohle nemám ráda, já se nevím trefovat. Tajku. Dobrý. Dobrý. Dlouho jsme to nehráli, viď, Vendo? Jo, to je pravda, hrozně dlouho jsme nehráli. Uslyšíte hodně klávesnici, jo? Znáte to. Počkej, co? Nesmíš se dotknout tý zelený, takže přes prostředek, když poběžíš, tak jsi v cajku. Cajku. Nice. Jo, ona se to objevuje. Tady, rychle. Dobrý. Dobrý, fuj. Hrozný. Ty kráso, teďka jsem to měla nama... Ne, ono to mizí! Chtěl bych... Jasně, tyhle ty... Už jsem spadla dvakrát, já si počkám hezky na Maky. Tadle nemizí. A já pak? Musím počkat. Zmizne ti přímo před ksichtem. Oni mizí jenom... Ne, objev se. Pojď. Skákej. Dobrý. Dobrý, fuj. Oh, to vypadá hustě tohle. Tak, a teď to nechám na tobě. No, víš, že to nemám ráda. Tak běž. Prdele, to bylo to... Nic, mlčím. Dobře. Čekej, čím kamera neprojde, tím můžu jít, viď? Jo. Dobrý. Přesně tak. Dobře, je. Yeah. Projde. Musíme ti to prostě Maky naučit jednoduše, no. Ale jo, ale mě to trvá jenom prostě delší dobu. Mám to. Taky, modrá. Hold, prostě jsem pomalá, no. Ne! Moje smrt, aspoň, že jsi spadl ty a ne já. Cože? Dobrý, já jsem skákal s tvojí hlavou. On to mizí. Jo, musíš. Jaha. Teď. Dobrý. Ne. Dobrý. Ne! Je to taky podělal. Jo. To. Dobrý. Ne? Co? Tam ještě na konci je něco. To je neviditelná, pozor. Mě to krát zmizelo. Dneska je to nějaký zapeklití, si povím. Jo. Co? Prčic. Mám to. Dobrý, a teď pozor. Nejsou tam vidět ty bloky. Musí se koukat ze strany. Co? Musíš si koukat ze strany? No, já už to vidím. Já jsem se koukal ze strany a až teprve potom jsem je viděl, ale... Tady budeme hodně dlouho. Jo. Nic jsem tím neprošla. Dobrý, mám checkpoint. Hop. Skákej tam, zkuš tam. Ale vždyť... Dobrý. Vašku. Co já? Ale nejde. Já za to nemůžu. No, pojď. Co? Já se nedotkla. Tak pojď ještě víc. No, až teď. What the fuck? Nejde to těma křídlama zas? Já nevím. No vypadá to, že asi jo. Jdu se vyměnit křídla. Tak jdem to zkusit teďka. A? Super. Tak to byly... Ty křídla. Dobře. Jinak nechci říkat, teď to potom bude daleko těžší. Ne, křídla to nebyly. Ne? Já nevím, já se nemím chodit. Lidi, neměla jsem na to nervy, nechala jsem si to udělat pod Vendy. To znělo divně. Jo, ale já jsem myslela tu hru. Ano, chápu. Nicméně jsem tady teda už tady na dalším, takže počkám na tebe. A kde se to skáče, počkej, tady? Jo. Jo, tam dozadu to je. Tam pak na druhou stranu to je. Jo.
Pozor na to. To je na huby vidět. Je, totál. Tady přes toho to, ježišma, co to je? Dobrý. A dobrý, jsme venku! Jo. Je debilita. Potít máme modrý maky. Po ty černý, myslíš? Já to vidím jako modrou. Já ji vidím jako černou. Ale. Počkej, to je asi v podstatě jedno, po čem jdem. Nevím, radši půjdu za tebou. Dobře, chápu. Ono to pomalu mizí, jo, to je zvláštní, jo, taky. Dobrý. Cajku. Jo, jo, jo. Cajku. Boha. To je celkem v pohodě. To nebym vymýšlel. Nevím. Teď máme vločky. Jo, zase. To byl checkpoint. Jo. A jsem tady. Ono se to zdá, jak kdyby to bylo strašně vysoko od sebe. Ale že prostě jako na to nevyskočíš. Ale je to kousek, co? No právě. No není právě. Ne? No není to kousek, ale prostě to vypadá jakože je divný, že to přeskočíš takhle. Jo. Už mě chápeš? Jo. To byl dobrý seskok, Maki. Že jo. Dobrý, jen tak tak. Taky se mám spadnul. Spadnu v tom, nejsem sama. Jak to, že jsem chcípnul? Jo, dobrý. Musíš to přeskákat. Nemusíš. Já jsem to musel. Mě to pak taky šlo, ale já jsem prošla málem i s tamtím. Mě to právě zabilo. Dobrý, teďka jdeme dolů po schodech. A ne, tohle nemám ráda, Vendo. A to je tlustý, neboj, nespadneš. Počkej, ty to nemáš ráda, nebo já to nemám ráda? Boba dva to nemáme rádi. Ne! Ty spadnul? Jo. Mám na tebe počkat? Jak chceš ty? Tak já ještě době. Ne! Zase si spadnul? Tak se budem koukat na Vendu, lidi. Ne, nekoukej na mě. No víš, teďka jsi to udělal, viď? Jo. No vidíš, šikulka. Po kom seš, mi řekni. Po tobě ne. Ne! Dobře. teďka jsem malem spadla. Cajku, teďko. Ne, ne, ne! Ty jsi spadnul. Vypadá jak růžovej cecek. Růžovej cecek, co? No. Jak jako růžovej cecek, kde? To vypadalo. Aha. Nevšimla jsem si. Je to jako tady musíš skákat po hovínkách, jo? Co? No koukej. Otoď se, teď to vidíš, ne? Po jakých co? Ne, nic. Já vůbec nevím. bože. Ok, jaká je správná Maki? Neřeknu. Všechny. No, asi jo, já jsem vzal random jednu a mám to. Ne! Co pak? Spadnul jsem. Jak to, že jsi spadnul? Nevím. A jsem dál než Venda. Ale no tak. Nebo já na tebe počkám. A pak? Užívám si chvíle, když jsem první. Chápu tě. Neříkala jsi najednou, že počkáš? 300. Aha. Jo. Takže ty jsi místo toho, aby si na mě počkala, tak si běžela prostě jo. Dopředu. Ale jdem dál. Hele. Jasně, jenom do růžový. Stejně jsem skákala i na to červený. Zvláštní. Že jo? Jak se ti líbí můj sprclej zadek? Hele, žádný nemáš. No pane, sprclej. Tudy. No vidíš, tohle si zvládnul. Zvláštní. Divný, co? Jo. Další, tak, tudy. Je. Yeah. Ne. Jsem spadla do dírky. Ty jsi spadla do dírky? Jo. Je. Yeah. Jsi chtěl taky, viď? Jo. Bože. Jo. Yeah. Ty nechuťáku. Já. No. Proč já? No ty. Seš ty. No ne. Už je mi vedro. Mně taky tady je vedro hrozný. Dusno je hrozný. Jo. Ale to je oblíbený. Totál. Ty jako... jsi spadnul?
Že tě nevidím před sebou. Dobrý, mám to. Čeká jsem za tebou. Ne! Jo, teď to jsem to viděla. Počkej, takhle. Takhle. No vidíš. Mám to. Zase po hovínkách, vidíš to? To je čokoládka. To není čokoládka. To je čokoládka. To je tvoje čokoládka. Jednoduše. Ne. Mám to. Taky. Ne, ne! Toto je složitý. Fakt? Ticho, já vím, že se to dá... Teďka jsi to obšlehnul, co? No, dá se to ochcat, ale... Já na to přišel já musím potom. Říct, že mě to... Jsem... Fakt mi napadla dobrá věc. Takhle. Jo, no. Divný, co? Jo. Poprvé ti to napadla dobrá věc. Ano. Dobrý, to je v cajku. Je, yeah, teďko vyber si dveře, co? Prčic. Ne. Prostřední. A jsem dal jak máky, a jsem dal jak máky. A nejsem máky. Máky. Má... A víc jsem dal. Super. Ne. Pusta. Já chci být první. Dobrý. Ne. Budu se s tebou rvát maky. Ne, žádný takový. Spadnul jsi. Co? Ty spadnul, ne? Jo. Já to viděla. Nesmíš mě napraskávat. Chápala. Tak, teďko nevím, jestli potom... Jo, po zeleném. Zase mi to nabízí nějaká reklama. Jestli dík, jsi... že jsi mi to řekl. Hajzlu. Ti to nesmím, nesmím ti to říkat. No nesmíš, no. Já nevím, proč mi to říkáš. Tam jsou dlouhý rozestupy, pozor na to. Jo. Proč ti upozorňuju do háje? Já nevím, proč mi to řekl. Ale no tak, makino. Jsem dál. Neboj. Čeho se nemám bát? Čeho by ses neměl bát? Já nevím, říkáš neboj. Jo. Jo, nevím. Kam dojdem? Už máme 330. A je mi vedro. Čekám na vendu a tady to končíme. 330, krásný číslo. Já se nezbím dotknout tý zelený, koukám. Mám ano. To. Super. Počkej, čekám ještě. Na tebe. Ty, po křížích teďko jdu. Utíkej ke mně. Po křížích jdu. Ano. Super. Ne. Tak nic. Dobře. Tu super. Super, super, super. Lidi, to bude všechno. Došli jsme dál. A teďka, právě když jsem měla nic na sobě, jo. Máme jo, něco na sobě. Doufám, že se vám to líbilo, určitě zanechejte like a samozřejmě mi napište do komentářů, kolikrát jsem umřela. Nebo já. A tak ty jsi to tolikrát neříkal. To nevadí. Musíš hlásit ven do příště. Dobře. Jo? Takže se mějte krásně a uvidíme se dalšího videa, takže čus. Čus.